Ta naše hospoda od zora od zdola, to je pěkný zařízení. De. Se začen, píčo! Taroze plák, šiltovka vzadu, to není moc své. Není, ale já doslova jsem nenašel jedinou kšiltovku, která by se mi vešla na hlavu. Jedinou. Mě teďko poslali novou kšiltovku z X-Zonu, já vám ji ukážu, jaký možnosti já mám, jo. Prostě unisize, ty vole, kšiltovka pro všechny, pánská velikost, jo. Bomba. Dark Souls kšiltovka, let's go. No, jenže ty vole, pak se prostě podíváš. A vidíš, že jako shit, tahle, kterou musím mít rozepnutou, je větší. Tohle je maximum, co to může být, podívej se, natáhnutý jak prak. A schválně, jestli se mi to vejde na hlavu, jo? No, jakž tak, no. Tak. Ukáž? Já bych řekl, že je docela nice. Chat, dnes je posvátný den, víte proč? Dneska, dámy a pánové, dneska se otevírají obchody. A to znamená jenom jednu jedinou věc. Já si po asi tak 11 měsících pořídím nový kalhoty. Já budu moct vyjít ven do společnosti v džínách, který nemají díru na rozkroku, a vejdu se do nich. Já normálně se vrátím zpátky mezi lidi s funkčním šatníkem. Máš tu díru v rozkroku z erekce? Jo, mám. Kup si legíny, chat, já nechci, abyste tady nekontrolovaně kůmovali. Já musím sehnat, chat, havajskou košili. Ale potřebuju jednu konkrétní. Potřeboval bych sehnat havajskou košili, která se co nejvíc bude blížit tadyhlectví. Chat, představte si, jaký svek budu mít v tomhle. Ty píčo, tak to je ovšem. Pánská košile rostliny větší velikosti, krátký rukáv, dovolená tops, cikánský vodní. Počkat, volap. What the fuck? Počkej moment. Kdy má být ten hot tub stream? Chat, já nemám day off v sobotu, kvůli... Chat. Ano, mám v sobotu day off, protože budeme mít chlapskou party. Já, Blitz, Tom, prostě, Michal z Mad Monku, Radován, jo. Ale to neznamená, že budeme mít na velkým plátně v Mad Monk Cancelu puštěnej poky hot tub stream, zatímco my actually budeme ve vlastní výřivce. Ty pičo, ale to by jako ovšem byla meta jak prase, no. Radované, takže mám jako říct lidem, že od tebe uvidějí tu hru, kterou už viděli, akorát u toho budeš rasistický a ožralej a oni ti budou posílat prachy a Radovan. No. A já říkám, myslíš si, jako, že to je, jako bude bavit a Radovan. No. Já říkám, ale víš, že jako od roku 2017 se už ta laťka jako streamu změnila, že už jako třeba prostě to nebude stačit pro pobavení, ty vole, davu. Radovan. To si nemyslím, Vojto. Agrelu zhodil 100 korun, jsi krásný a citlivý člověk, ale dítě mají moc rádi. Děkuju, reálné dono, klasicky. Champion píše Ohol si vousí, ať si starý Agraelus. Reálné? Čet, chce mi říct, že když si oholím vousy, tak automaticky se vrátí můj humor o 4 roky zpátky i celá moje osobnost a všichni lidi na streamu. Takže stačí jenom zhubnout a oholit se a doslova jsme back on track. Se vrátí 666 subů, no tak na to asi je krydačí jebu. Na nebi nad Gothamem se objevila trhlina. Zdá se, že každý, kdo jí projde, je přenesen do jiného světa. Do Fortnite světa. A tenhle svět přitahuje nejen Batmana, ale i další nebezpečné lidi. Z průzkumu se stává boj o holý život. Ty píču, já si to asi přečtu, ten komiks, to zní docela dobře. Proč hraju ty Warzony? Nemám život? Nemám holku. To jsem já minulý léto. Nemám nic. What the fuck? What the fuck, kurva, pendre? To je jaký osobní útok? To jsem doslova já, minulej červenec.
průhledný vlasy, díky za stovečku, dost info, kdo si počká, ten si dočká. Až si projdeš tím, čím máš, dej vědět. Ha? Nicméně sundavej si triko častěji, prosím. PS, pre, v tuhle chvíli to vypadá na změnu osobnosti otazník. Chat, pochopil někdo to dono? Kdy kurva něco uděláte s tímhle hot tub, s touhle hot tub metou? Stránka je 13+, co se stane, když 13-letá holka udělá hot tub stream? No, co se stane, nevím, ale hodí mi saba, ok. Chat, chat! Chat a dost. Moc? Time out chat, ok, do tohohle téma jsem neměl jít. No ale jak chci vidět, jak se sprchuje, ty vole. To je podruhý tenhle rok, co se nás Mongol sprchoval. Chat, něco se děje, apokalypsa přichází. Ten je bílej jak ty. What the f, Tome, to nemůžeš jen tak říkat. Tome, já chápu, že jsi Aziat. Ale... Get my hair wet. Co kdybych já to samý řekl o tobě, Tome? Já, Tome, já fakt nebudu, ty vole, řešit. To, nejdu s tebou do tohle téma. Nejdu s tebou do toho, ty zmrde. Tvrde, ty moc dobře víš, že na bílý ti tohle to projde. Ale já zpátky ti neřeknu ani slovo. Ani slovo, protože, vole, bych se dostal akorát do problému. Budeš jí na streamu oslovovat Zmrdusova máma? Ne, budu jí oslovovat paní Zmrdusova mámo. Tak jako kurva jsem nějak vychovaný, ne, debile. Myslím si, že jsem úplný hovado. Vojto, ale normálně, když přijede Zmrdusova máma, tak nestreamuješ? LOL! Chápete? Jakože s ní mám sex. Já jsem to pochopil, ten joke. Velice funny. Normálně se nemohu přestat smát. Vojto, měl bys to hrát na základní obtížnost. Střední si neudělal, chápeš? Chápu, no. Ale co spíš nechápu je, že to přijde tak funny, aby si to prostě napsal. No. Tady na tohle ti nikdo lulu nenapíše. Jsi sorry. Na tohle dostaneš emote, kterýho se báli všichni v roce 2017. Dostaneš na to haha. Já nemám důvod být toxic, život je super. Stream je super, hraju super hru. Nemám potřebu si tady vylejvat nějaký svoje komplexy. Mám rád všechny lidi. Neser Toma, nebo tě nechá v sapě? Ty pičo, no jo, no, my máme s Tomem letět do Vietnamu. Což mě, ty vole, což mě zavede do sapy. A tam všichni, bílá pán, ten určitě je hodně platit. A Tom, jo, tak. A pak jenom odejde a já už tam prostě zůstanu do konce svého života. Tom Lincoln, hele, ty už si začal připravovat jídlo. Borkurovi zmizel pes. To je čurák. To je takovej debil. Ty vole, to je takový rasista boomerskej, ten Lukáš. To je strašný, prostě. Já mám Toma rád, Vojto. O 5 minut později. Ty vole, Tom říkal, že bude vařit a hrozně na tom trval, tak já jenom doufám, že nebudou štěkanátky, protože úplně netoužím jako potom vyzkoušet všechno. Čet, jak se jmenuje sopka na Islandu? Která? Celý Island je sopka? Pompeje? Čet, prosím vás, Pompeje? Děláte si ze mě prdel? Pompeje doslova bylo město. Vy idioti. Ta sopka se jmenuje Eyjafjallajökull Fagradalsfjall. Oh, ok. Eyjafjallajökull je horský masiv na jihovýchodě Islandu. No vidá, to hledám. Na Islandu je hodně sopek, ale tohle bude asi Vagjalkulen. To zní jak vagíná koule. Je mi 12. Je mi 12. Nikdy nepřestanu být man child. Je chutná čurák? Neříkej, že to nevíš. Teda, kurva, teď abych se, tyhle, teď musím jako volit slova, abych se nezakopal do jámy, do který se nechci zakopat. Tome! Tome, ne. Tome, ne. Tome, tohle nechceme v sobotu. Tome, to byl Fido. Co jsi to udělal, Tome? Tome, zůstaňme radši u burgeru, OK? Zmrdus nebude účastník party, takže to nebude problém pro nikoho, z mého názoru. Bude to větší oslava než 111. narozeniny Bilba Pitlíka. Ne, asi. Po Tomově oslavě budeme muset přepsat kroniky Hobitína. Tom si nasadí, závěr oslavy bude, že si před náma všema nasadí prsten a prostě zmizí, ty vole. To bude teprve show, Lukáši, ty vole, na to ani ty nejsiš připravený. Ale on není černý, proč by mizel z prstene? OK, chat, a dost, tohle je přesně ono, víte to? Vy nevíte klasicky, kde je ta hranice. Důkazem je, když jsem musel doslova Vojtu vyhodit z auta, jak tu šlapku v GTA. To má, ty, blici, slyšíš ho, ty vole?
Tak on čeká v tom autě 5 minut, ty vole, jestli teda vystoupím, nebo ho jako začnu vášnivě líbat. A pak, ty vole, po měsících, jak už vidí, ty vole, že se ty dveře zavřely, tak prej, že mě vyhodil jak šlapku. Já nevím, Vojto, čiže to byla máma, která se ptala vlastního syna, jestli je gay, když slyšela povídky o Kordusovi. Čet, to ale, představte si, čet, že váš 18-letý syn se baví s 30-letým cápkem na internetu a vy vůbec nevíte, kdo to je, a první, co o něm slyšíte, je tohle. Kordus sledoval své tvrdé ohambí, které bylo... Jak byste se cítili? Když jako matka toho dítěte. Páni, to je ale tvrdá klobása. Mohu si na ní sáhnout. Čet, no a co jako? Moje máma si myslela, že jsem gay. A co jako? A co jako? Čí máma si někdy nemyslela, že jsi trošku teplej? Moje? No to víte proč? Protože vaše máma nevěří, že byste měli intimní kontakt se ženou, natož s mužem. vůbec. Ona vám nevěří ani v tomhle. Myslela, vaše máma vás vidí jako asexuála, který zůstane u Redditu a Twitche do konce svého života. Jelikož už nějakou dobu nemám ženu, tak si ji občas vymýšlím, nemám srdce říct babičce, že nikoho nemám a jsem zklamáním rodu. Kámo, představ si ty vole jít k tý babičce na puding. Tak Milánku, jak to jde s tvojí marketkou? Babi, je to, teď je prostě, no jen má začnou týct ty slzy, jenom je rychle utře, ty vole, a jo, má se skvěle, výborně nám to klape, plánujeme dovolenou hnedka, jakmile se necháme očkovat. Furt čekám na ženu, která se po kouknutí do mýho rozkroku nezačne smát, tak to musíš jít doslova Patrik na Mad Monk Party, kámo, tam prostě muži i ženy prošli okolo Patrika, viděli ten balč a... Je Patrik single? Vy to nevíš? Ty se znáte. Hoši, vy tady píšete, jak byste chtěli Asiatku, černošku, specifikujete velikost poprsí atd. Realita je taková, že byste brali cokoliv, co by pro vás aspoň, co by vás aspoň trochu mělo rádo. Té hlavy klasicky prostě rozdává reality checky všem četerům. Nebuď jak co? Kdo je co? Nebuď čurák? Neostýchej se, Tome, tady zprostá slova mohou být. Nebo počkat, nebo myslí horší slovo na co než čurák? Jako třeba... Checkout? Čau, jsou v chatu nějaký holky? Když tak pište. Na to je tady komand, vykřičník holky pište. Už ho tady vynalezl jeden cápek, který doslova byl takovej vynálezce, jako Mark Zuckerberg, když na Facebook přidal relationship status. Infinite amo. Amo rovná se... Člověk se jednou dívá na XQC, jak reaguje a piči. Je to IDKFA? Fakt že jo? Yes! Ty krávo, kolik jich tady vystřílel ten moreček. Williame, rád tě zase vidím, byl jsem schopen se dostat unikovým vítajem v zařízení. Je to také náš lístek z tohoto místa. Lístek? Co mi to připomíná? Ty vole, sledujte tenhle parku, sledujte. Debil, držte, no tak to jsem neviděl. Ježiš, se na druhou stranu. Ty vole, jako jsem dole, ale... Ty pičo. Tu máš 20 euro a řekni aspoň vtip. Jasně, jdu na vtipy.cz a dropnu ti totální topus kekus. Vtipy o manželství, dámy a pánové. Let's go. Muž a žena, kteří se nikdy předtím neviděli, se setkají v jednom kupé lůžkového vozu. Po prvotních rozpacích se dohodnou, že žena bude spát na horním lůžku a muž na tom spodním. Uprostřed noci se žena vzbudí a budí muže. Prosím vás, promiňte, že otravuji, mohl byste požádat průvodčího, jestli by neměl nějakou deku navíc? Muž povídá s leskem v očích. Mám lepší nápad. Co si takhle zahrát na to, že jsme manželé? A žena se usměje a říká, no Inu, proč vlastně ne? A muž na to, dobře, v tom případě neotravuj, a jdi se zeptat sama. Proč jsou všichni plešatý?